Aneška Sládková, česká reprezentantka, jedna z dívek tady na kempu. Aneško, co si myslíš o letošním kempu? No, tak je super, zase tu jsou skvělí trenéři. Určitě nám to všem hrozně dá a můžeme to na sobě těch kluků, je to tak super. Jo, a to je jednak na hřišti, naučila ses tady něco novýho? Jo, určitě. A co mimo hřiště, jak tě to tady baví? Jo, je to sranda, jsou to super kámoši. Tak, díky Aneško a hodně štěstí.